V 8:30 večer na Velký pátek rozezněla potemnělé mírové náměstí státní hymna linoucí se z vyhlídkové věže Kalich v podání litoměřického trumpetisty Pavla Šorka. O 15 minut později zazněla i před nemocnicí a na závěr před domovem Utrati, který je již řadu dní v karanténě kvůli koronaviru. Město tímto způsobem chtělo poděkovat lidem, kteří v boji s epidemií stojí v první linii. V křesťanském kalendáři je Velký pátek před Velikonocemi připomínkou utrpení a smrti Ježíše Krista. Obyvatelé zemí, jako například Itálie, Španělska nebo státu New York, zažívají v těchto dnech v souvislosti s epidemií koronaviru utrpení, na které nebyl nikdo připraven. Že se v České republice prozatím daří zvládat epidemii mnohem lépe, je zásluhou celé řady lidí různých profesí. A nejde jen o lékaře, zdravotní sestry a celkově členy integrovaného záchranného systému, ale také o pracovníky sociálních služeb, prodavače, popeláře, uklízeče a další povolání, včetně desítek dobrovolníků ochotných pomoci druhým. Prostřednictvím české hymny se v pátek všichni společně v duchu spojili a každý, kdo ji vyslechl, mohl ve svém srdci poděkovat všem, kteří pomáhají. Spanilou jízdou akci podpořili členové integrovaného záchranného systému. Poděkování, přání a vzhledem k začínajícím Velikonocům také sváteční slovo připojili biskup litoměřický Jan Baxant, starosta Litoměřic a senátor Ladislav Chlupáč a hejtman Ústeckého kraje Oldřich Bubeníček. Stojíme tady, milí přátelé, před katedrálou svatého Štěpána v Litoměřicích. Vidíte sami dobře, že katedrála je zavřená. Vchod do katedrály je uzavřen. Tak jako téměř na celém světě, ve všech různých zemích, katolických i nekatolických, křesťanských i nekřesťanských, chrámy jsou uzavřené, nejsou veřejné bohoslužby, ale my víme proč. Je to proto, protože řádí na celém světě ta nebezpečná nemoc, řádí, šíří se nebezpečně onen virus. Ale stojíme tady před tou katedrálou i s takovým úmyslem, abych vám připomněl, že Litoměřice nemají jenom tuto dominantu, která je vidět ze všech možných stran, když se přijíždí do Litoměřic. Ta věž katedrály je značně vysoká, aby ji každý zpozoroval. Ale v Litoměřicích vedle katedrály je také nemocnice. Litoměřická nemocnice. To sice není nějaká zvláštní dominanta, že by ji člověk při příjezdu třeba od Prahy zahlédl, od Žitenic ano. Ale je to místo, které je v Litoměřicích velmi důležité. Vzpomínáme si jistě všichni na nedávné takové ty třenice, které kolem zdejší litoměřické nemocnice byly, ale to už je minulost. My si nyní uvědomujeme všichni, jak nemocnice v každém městě, jak ta naše nemocnice litoměřická, jak je pro nás, pro každého nesmírně důležitá. A to nejenom ten celý objekt, ten celý areál jednotlivých oddělení, tak jak je mnozí z nás známe, protože tam chodíváme na návštěvy, anebo i také jako pacienti a do lékárny tam chodíme pro léky. Ta nemocnice, to je především celý takový velký sbor lidí, kteří se snaží pomáhat druhým. My do té nemocnice, když je nám úzko a nedej Bůh, aby se nás dotkl ten nebezpečný vir, ale i přesto přicházíme tam a budeme tam chodit a chodíme tam právě proto, že v té nemocnici setkáme se s lékaři, lékařkami, se zdravotními sestrami, s ostatním zdravotním personálem i s těmi uklízečkami, bez kterých ten chod nemocnice je nemožný. My přicházíme tam kvůli nim,
s prosbou, aby nám pomohli, aby nás uzdravili, aby nás vyléčili. A myslím si, že v této době, kdy jsme opravdu odkázáni na pomoc, na lékařskou pomoc a na zdravotnickou pomoc, je na místě, abychom celému tomu velikému sboru naší litoměřické nemocnice upřímně poděkovali a projevili vděčnost. Shodou náhod nedaleko té litoměřické naší nemocnice je i domov pro seniory Utrati, který tak nešťastným způsobem byl zasažen, ale je blízko nemocnice. A určitě nemocnice se svým personálem je připravena každému, tedy i domovu pro seniory Utrati, pomoci tak, jako jistě je připravena pomoci našemu hospicu, charitním všem možným zařízením, domovům důchodců, domovům pro seniory, azylovým domům, všem těm institucím, které si dali za úkol, že budou druhým pomáhat v nouzi. A právě proto, že stojíme u katedrály, a já tady stojím před vámi jako ten, který ve stínu té katedrály žiju a pracuji, tak bych rád vám všem, litoměřičákům, ale především možná teď v této chvíli všem zaměstnancům, sloužícím v naší nemocnici, abych vám všem a jim především udělil požehnání, protože požehnání Boží potřebujeme všichni. Nyní, jako soli, nevystačíme si jenom se svými lidskými, byť odbornými a určitě dobře myšlenými silami, potřebujeme Boží pomoc. Nech tedy nás všechny žehná všemoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Přeji vám i požehnané Velikonoce. Potěšte se se svými blízkými a radujte se z toho, že jste ještě Bohu díky zdraví a silní, abyste možná i nabídli pomoc těm, kteří už zdraví nejsou a kteří by možná vaši dobrou vůli pomoci potřebovali. Dobrý den, přátelé. Nacházíme se ve složitém období. A jsem několikrát děkoval vám všem, kteří se podílíte na tom, že toto období všichni zvládneme, věříme tomu, je potřeba skutečně dodržovat určité zásady, být zodpovědný, pomáhat si navzájem. My jsme vyjádřili takové celkové poděkování i na Velký pátek formou velkého troubení, kdy zazněla naše krásná státní hymna. Určitě toto poděkování patří vám všem a protože se blíží velikonoční svátky, dovolím si vám všem popřát, i když budou v omezené formě, aby byly pohodové, aby byly v kruhu rodinném, aby v této chvíli byla ta rodinná pospolitost zvýrazněna i tou vzájemnou pomocí a podporou. Je třeba si i říci, že uzdravení pomáhá i víra, ale i třeba dobrá nálada. I já věřím, že optimismus a dobrá nálada, říká se, že s úsměvem jde vše líp, nám pomůže překonat i ty chvíle následující. Věřím, že vše úspěšně zvládneme a již nyní se těším na to, že se budeme moci opět setkávat na různých akcích, které se připravují nyní na pozdější období. Přeji vám tedy klidné budoucí dny a přeji vám všem,
abyste se všemi problémy, ať to jsou problémy zdravotní, nebo v budoucnu problémy ekonomické, všichni zdárně vypořádali. Udělejme proto společně všichni maximum. Máme dnes Velký pátek a začínají nám svátky velikonoční. Letos ovšem naprosto netradičním způsobem. Proto bych chtěl tento moment využít k tomu, abych poděkoval všem, kdo se snaží v dnešní složité době pomáhat. Pomáhat jak svým spoluobčanům, pomáhat celé společnosti, tady pomáhat městu Litoměřice a jemu okolí, poděkovat zdravotníkům, poděkovat lékařům, poděkovat pracovníkům v sociálních službách a poděkovat hasičům, policistům, ale i poděkovat všem, kdo se starají o to, aby pokud možno byl dnešní život normální, to znamená, aby nám i fungovalo zásobování. Je to velké poděkování všem a chtěl bych i vzpomenout na ty, kteří onemocněli v této době. A chtěl bych jim popřát, aby se uzdravili. Vzpomínám i na naše spoluobčany, kteří jsou v domově pro seniory utrati, na pracovníky sociální služeb, kteří tam jsou s nimi. Moc vám přeji zdraví a přeji vám, aby po velikonočních svátcích jste mohli říct, že jste z nejhoršího venku. Jinak bych si dovolil všem popřát, aby svátky velikonoční, pokud možno, byly v klidu, míru a pohodě. A i když to bude bez té pondělní tradiční pomlásky, abyste si ty svátky hezky užili. Myslím na vás.